Paráda, to bylo pěkný. Není to ale zaznamenání. Pěkný bod. A do pozice. A ještě užíček, viděl jsi tam? Parádní. Víc za žlutý. Jo, už na to jednu. Už na to nevidím, ale... Pojď ještě kousek. No, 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 no. Výzva, já to viděl. Viděl jsem to? Výzva. Viděl. Takže mám to. Tentokrát mám to. Nebo... Je to velice obtížný, zejména pro amatéra, jako jsem já. Velice obtížný šťou. To chce dva manďáky s pomocí třetím důvěm. Takže víc do žlutý, na třetinu žlutý. Paráda. Pomoh, třetí manďák pomoh, ano. To tam vyjde, ale musí to tam vyjít. To snad ani nešlo. Na mě. To bylo vynikající. Na mě. Jo.